Damn. Zdárek párek, já jsem MC alias MC Metaflow a tohle je úvodní video do kanálu Vyhulil jsem Šimona. V tomhle nádherně natočeném videu vás chci pozvat do tohohle kanálu a prostě vám říct typy videí a co budu dělat, abyste se bavili. Píči, hej. Jak to vůbec vzniklo? Takže když jsem si takhle povídal se svojí holkou, bylo trochu kouře, prostě jsme se zkouřili, hej. Prostě felili a napadlo nás prostě nevím koho dřív, protože jsme docela harmonický pár, hej. Laura je moje zlatíčko. No, dobrý. Napadlo nás prostě udělat svůj vlastní podcast, kde bude mít intelektuální debaty a prostě jsem si řekl, hej, to by šlo prostě, abych si zpromoval hudbu a doufám, že mě to bude bavit a doufám, že to bude bavit vás, doufám, že to bude bavit všechny, víš co. By the way, nevšímejte se mýho bordelu, co mám za sebou, protože jsem se ještě neuklidil a uklidím si, ale to není váš problém, protože já jsem jak vole raubíř Ralf a mám rád bydlení na smetišti. Takže teď jdem na téma, který nikdo nečekal, vole. Co sem budu dávat za content? První ty videí, který chci dávat, budou updaty na svoji hudbu, což by the way můžete si poslechnout na všech platformách pod jménem MC Metaflow. A jo, to je moje hudba, já jsem rapper. Nevím, co dělám. Každopádně, no, jestli nemáte love a chcete si poslechnout moji hudbu, tak jděte na YouTube a tam klikněte MC Metaflow, je to úplně jednoduchý, já nevím, proč to lidi nedělají a proč nemám víc poslechů, víš co. Odkaz je v popisku videa, jak jsem si tady napsal. Druhý ty videí bude podcast. Jsme nad tím úplně brainstormovali s Laurou. Prostě podcast, kde si budeme říkat sračky různý, kámo, srandy, co nás napadnou. Téma prostě, co nám budou připadat zajímavý a důležitý pro vás, pro diváky. Možná někdy budu mít i nějaký gesty, víš co, budeme si tady povídat o různých srandách, co nás napadnou. Hudba, všechno, live, život je live, to si pamatujte, nevím proč jdu mimo téma, každopádně jo. A poslední typ budou storytimey. Budu prostě vyprávět nějaký příběh ze svého života, nějaký highlight, prostě kámo, budu highlightovat nějaký moment ze svého života a řeknu vám to, prostě se napíšu zase scénář jako tohle. Jaj, prostě mám scénář, no. Mic check, já vím, že to funguje, ale říkám mic check, jen tak. Jo, málem jsem zapomněl. Budu sem dávat freestyly. Budu prostě natočím, až budu nějaký v dobrém vibu, prostě, víš co, budu háj. To nesměli slyšet mý rodiče. Prostě natočím, jak udělám freestyle, vole, a bude to viral, doufám. Prostě, kámo, potřebuji dělat všechno pro to, abych byl up. A tak. Nevím, prostě tohle je konec videa, takže dejte like a odběr. Hejty mě nezajímají, takže jestli budete hejtit a koukat na tohle video, i když se vám nelíbí, tak jste kukuti. A no, a těšte se na další content, poslouchej moji hudbu, jinak řeknu Čávovi ze Žižkova, aby se na tebe najmul 10 cigánů a podělat tě. Zdar.